Tak dobrý den, zdravím vás. Dneska jsem se pustil do broušení vrtéků. No, mám na to takovouhle brusku Tormek T8. Je to bruska na nože, na vrtéky, můžete na tom ostřit léta, sekiry, nůžky, lecos. No, tady mám připravenou vyfikundaci na vrtéky. No, kouknu, bych to nějak zaostřil. Jo, takhle vrták špatnej. No a takhle by nějak měl vypadat plus minus nově naostřenej. No, tady se mi zrovna ty fazety první nepovedly, protože jsem ten vrták měl mírně natočený na blbou stranu. Teď to zkusím zaostřit. Takhle, jo, že jsou, nejsou rovnoměrně tlustý, no. No, takže si vrták si dáme do držáku, natočím ho, aby měly ty fazety, aby byl takhle, jo, vodorovně s těma čárama, no, v nějaké vzdálenosti, no, takhle vzdálenost plus minus. Potom si vemu úhloměr, jo, tady mám, nevím, tohle je nějaká šestka, dejme tomu, tak tady mám 6 až 12 mm, buď 11 nebo 9 stupňů, podle toho, na co to potřebuju, jestli na nějaký měkký kovy nebo tvrdý kovy, tak já mám těch 9. Jo, takhle si přiložím vlastně těch 9, kde je takhle, těch 9, no, abych měl tu plošinku nakloněnou, jo. No a potom už budeme brousit. Tak vrták už mám nastavený, není to úplně rovnoměrně, jenomže tenhle je fakt tupej, takže budu ubírat větší množství, tak mám ho trošku takhle nasunut, jako nastavený, no, ale když uberu, tak by se to mělo plus minus vyrovnat. No a teď si nastavím pomocí úhloměru stupeň. Vrták mám uplej, ještě zkusím přitáhnout. Položím si ho na kamen a tady musí být šroubek zašroubovaný na doraz. No a potom povolím vlastně okolí, kolik materiálu chci ubrat. Tady kontramatkou zajistím. Jo, takže teď tam uberu, nevím, třeba milimetr. Jo, no a ze strany na stranu. Ze strany na stranu budu brousit. Nabrousil jsem si první stranu. Jo, akorát nemám... Tak, teď je to trochu líp vidět. Nemám stativ, ještě jsem si ho nepořídil, ale chystám pořídit stativ a potřebuju na to obě ruce, tak vám to asi nemůžu natočit, jak to brousím, ale plus minus, jak by to mělo vypadat. Jo, nějakou takovouhle rychlostí se pohybuje kamen. No, není na tom nic složitýho. Jo, už tak zkusím takhle jednou rukou. On mi trošku hází ten kamen, ještě jsem si nepořídil diamant na srovnání. Takže je to hodně laborování, jako ze vzdálenostma. Není to úplně teďkon přesný, no, ale jenom na ukázku. No, se můžeme podívat. To zaostří, jo, trošku od té vody umeju. No, jo, takhle, no, tak teď je to, dejme tomu ve středu, ještě to asi jednu vemu na té jedné straně a potom si nabrousíme ty druhé fazety. Mám nabroušeno první dvě, tak jsem si přesunul držák k tomu černému plastu, teď to mám povolený a aby se vrták dotýkal kamene, jo, zašroubuju dole šroubek, je to dotažený, jo, na doraz. No a teď si našteluju tak různě, kolik budu chtít ubírat, tak dáme třeba, takhle by měla být asi otáčka, nebo jo, otáčka, tak dáme ještě kousek. No a to mi zase bude na doraz, kolik mi ubere materiálu. No a zkusím to.
kolik mi to ubralo a jak to bude vypadat, když tak ještě přidám. No, tak teď je to pěkně vidět, že jsem to odhad úplně akorát, možná trochu víc. Měly by se, jo, ta jedna strana, ta menší, úzká, tak teď je to vidět, tak by se mělo na jedné a na druhé straně protnout ve prostřed. Takhle by to mělo být správně. Tak nabrousím ještě druhou stranu a ukážu výsledek. No, tak tady je vidět, že jsem to přehnal, takže si znova našteluju těch 9 stupňů. No a budu to opakovat, nebo 9, já nevím kolik, to se podívám do tabulky. A celý proces musím zopakovat, no. Tak můžete vidět, že se mi to moc nepovedlo. Jo, ale ono fakt záleží, jak ten vrták natočíte, jo. Musí to být fakt rovnoběžně s těma riskama. No, tady je vidět, že jsem to měl trošku shaderem. Ono je lepší, když ubíráte na tom vrtáku víc materiálu, tak si to plus minus nastavit a až když to ubrousíte, tak si to dát do roviny a přelíznout to ještě jednou, jo, aby to bylo fakt rovnoběžně a ty malinký fazetky, tak ty potom budou hezký. Jo, ale tak na funkci pro moje potřeby to stačí. Já jsem si stejně koupil vrtáky nový, protože tyhle to není nic moc kvalitního. Abych ty budou mít na takový horší manipulaci, no. Do ruční vrtačky a tak. Tak a jenom takhle zkusím test. To je nějaká trojka, držím to jednou rukou, jo, je to takový. No, radši to nechám, ať ho nezlomím, protože jednou rukou to fakt nemám stabilitu, ale brát bere. Tak za mě je to dobrý. Teď jsem se opřel obouma rukama, jo, tak takhle jenom, abyste viděli, jakou třísku to bere. Za mě celkem fajn. Tak tady mám další vrták, tak takhle plus minus by to mohlo vypadat.